Světelný meč, který existuje jen ve filmech, a laserové ukazovátko, které známe všichni, mají stejný princip. Takže s povídáním o laseru můžeme začít u světla. Tak mi řekni, co to světlo vlastně je. Podle fyziků. Máme na tuhle otázku dvě odpovědi, z níž každá vysvětluje jiné aspekty chování světla. Proto říkáme, že světlo má dvojí neboli duální charakteristiku. Jedna je, že světlo je elektromagnetické vlnění, které ke svému šíření nepotřebuje žádné látkové prostředí. A nejvyšší rychlost, jakou vůbec máme, je právě rychlost světla ve váku, což je 3x10 na 8 metrů za vteřinu. Ano. A v látkovém prostředí je pak samozřejmě nižší a záleží také na frekvenci světla, protože právě světlo jako vlnění charakterizuje vlnová délka. A právě podle té vnímáme světlo v různých barvách. Od červené s vlnovou délkou 700 nanometrů k fialové na opačné straně světelného spektra. Což je spektrum okem viditelného světla a teprve jeho složení vnímáme jako bílou barvu. Ta totiž jako samostatná barva vůbec neexistuje. A za hranicemi viditelného spektra je světlo pro nás neviditelné, Ultrafialové záření a za ním rentgenové světlo nebo na druhé straně světlo infračervené. A když se podíváme dál, tak světlo je součástí spektra elektromagnetického vlnění, kam patří i rozhlasové vlny a kosmické záření. Ale říkala si, že světlo jako vlnění je jen jeden způsob, jak světlo chápat? Ano, protože druhý pohled fyziků chápe světlo jako prout nehmotných částic fotonů. K tomu dospěli, protože světlo jako vlnění nedokázalo vysvětlit fotoelektrický jev. Fyzik Max Planck uvažoval o tom, že světlo může být emitováno nebo absorbováno po určitých porcích, tedy fotonech. To slovo vymyslel Gilbert Lewis, ale fotoelektrický jev vysvětlil Albert Einstein a právě za to získal Nobelovu cenu, ne za pozdější teorii relativity, což si myslí spousta lidí. Já věděl, že se bez něj neobejdeme. Ale hned jedeme dál, abychom si řekli, jak světlo ve své duální povaze vlnění a proudu částic interaguje s látkou. A máme tři typy těchto interakcí. Absorpce dovnitř a spontánní nebo stimulovaná emise obojí ven. Na principu absorpce a spontánní emise fungují fosforescence. Něco z vhodné látky předem osvítíme, látka světlo absorbuje a tím se její elektrony nebo molekuly dostanou do vyšší energetické hladiny ale v té vydrží jen určitou dobu a když se vrátí zpátky, tak přebytečnou energii vyzáří. Emitují jako světlo. A podobné je to s fluorescencí, kde se elektrony a molekuly vrací velmi rychle a k vyzáření světla z látky dochází téměř okamžitě. A na disku může být i laserová show, ale to už souvisí s tou stimulovanou emisí, tedy vypouštěním fotonů, nebo ne? Ano, je to dokonce přímo v názvu. Slovo laser je totiž zkrátka z anglické definice toho, co laser vlastně dělá. Light amplification by stimulated emission of radiation. Česky by to bylo jak? Zesilování světla stimulovanou emisí záření. Z, S, S, E, Z. No tak to je fajn, že jsme převzali ten anglický název. Jinak bych si zlomil jazyk. Principem laseru je stimulovaný směrově zaměřený prout fotonů. Funguje to tak, že elektrony v atomech látky aktivního prostředí jsou nejprve vybuzeny, excitovány na horní energetickou hladinu. Tam se však neudrží a prakticky okamžitě spadnou na hladinu pracovní, která je stabilnější. Elektrony se pak můžou zachovat dvojím způsobem. Buď se náhodně vrátí na původní základní energetickou hladinu a dojde k spontánnímu vyzáření kvanta energie, fotonu, nebo k tomu návratu dojde kontrolovaně, stimulovaně a nastane vyzáření fotonu, který má stejné vlastnosti jako stimulující foton. A kde se tam vezme ten stimulující foton? Aktivní část laseru je umístěna mezi dvěma zrcadly, čemuž se říká rezonátor. Jedno z těch zrcadel je částečně propustné a tam tedy dochází k odrazu paprsku fotonů zpět do aktivního prostředí, to podporuje stimulovanou emisi a v důsledku toho lavinovým efektem vznikají identické fotony, které jsou vyzařovány stejným směrem přes to polopropustné zrcadlo. Samozřejmě k tomu potřebuješ mít i zdroj energie a také nezapomenout na chlazení, protože aktivní prostředí se může velmi zahřívat. Tady čtu, že světelný paprstek, který z laseru vysíláme, má unikátní vlastnosti. Vysokou koherenci, monochromatičnost a nízkou divergenci. Co to znamená? To znamená, že když se ho srovnáš třeba se žárovkou, tak laser vyzařuje na jedné konkrétní vlnové délce, tedy barvě. Podle toho máme různé typy laserů a jejich využití. Žárovka oproti tomu svítí na celém spektru vlnových délek a jejich spojením vzniká většinou bílé světlo. Všechny fotony laserového světla jsou stejné a chovají se předvídatelným způsobem a šíří se jedním směrem, na rozdíl od žárovky, která je rozptyluje do šíře a tím klesá i výkon. Ta nízká divergence neboli rozptyl laserového světla znamená, že když laserový paprsek zaměříme ze Země na Měsíc, tak ten osvícený prostor na Měsíci má při té obrovské vzdálenosti jen několik kilometrů čtverečních. Obří žárovka by to osvítila celý? Taková ale neexistuje. Já vím, ani ten světelný meč z hvězdných válek, protože kdyby ho Luke Skywalker rozsvítil, tak se ten proud fotonů zastaví až u překážky. Což by pro bylo poněkud nešťastné. Tak meč zatím škrtáme. Nicméně, různé typy laserů mají širokou škálu praktického využití. Dají se s nimi měřit různé vzdálenosti, blízké, třeba ve stavebnictví, nebo obrovské, tak říkajíc astronomické, přiměření vzdálenosti kosmických těles v naší sluneční soustavě a také v zábavě. Laserové show a osvětlení, laserová ukazovátka a na principu laseru fungují Blu-ray přehrávače. A v průmyslu se laserem řeže, vrtá, svařuje, používají se k výrobě mikročipů i popisování produktů. Aplikacemi vysokovýkonných laserových systémů se zabývá také pracoviště Akademie věd a taky v medicíně přece. Laserovými technologiemi se neinvazivně operují oční vady, jako krátko nebo dalekozrakost, šedé a zelené zákaly. Také se využívají k odstranění vrásek, tetování nebo chlupů. A až příště půjdu k zubaři, tak se zeptám, jestli má bezbolesnou laserovou vrtačku. Ano, mám láser. Ty ale nemáš zuby, ty máš zobák. No tak to se mi docela ulevilo.